Takže ahoj, dneska jsem chtěl ukázat, tady vidíte takový kolečko, na něm zatím přednakreslený Ying a Yang. Vlastně mám to zatím nakreslený tuškou a teďka na vrtačce se budu snažit udělat tady ten to okruží a zároveň ten středový takový to esíčko. Mám tady na prtínku natlučený dva hřebíky, aby se mohl vlastně otáčet během té práce s tím kolečkem, který jsem si předtím udělal ze dřeva. Vlastně vyleštil jsem takový kousek dřevěnýho prkínka a udělal jsem ten kulatý tvar. Teďka vidíte, jak vrtačkou vlastně si musím nastavit to místo vlastně toho okruží a teďka pomalu vlastně během vrtání v úvozovkách budu pomalu odvrtávat po kousíčkách a potom to budu snažit tím, že budu otáčet, tak se to budu snažit propojit. Tady už je vidět ty dírky a potom je vlastně propojím tím, že ten vrták budu mít stále dole a budu točit s tím kolečkem. Takže takhle v těch dvou hřebíčkách vlastně dám dolů tu vrtačku a budu s tím takhle otáčet. Až vytvořím, a už jsem vlastně vytvořil tady takový kroužek dokola, ten vlastně potom musím samozřejmě šmirdlem, pilníčkem nějakým ostrým tak jakoby srovnat a podobně a pak budu dělat to esíčko, jak jsem ukazoval. A potom samozřejmě ty dvě dírky. Není to žádná sranda, chtělo by to nějaký frézky, ale je to taková práce, taková ruční práce, která si myslím, že je... Nepůsobí to jako koupený ten výrobek potom závěrečný, bude to působit jako, že skutečně jsem ho vyráběl. No, teďka jsem vlastně tadyhletím výstružníkem, nebo co to je, udělal ty větší kroužky vlastně, které v tom Ying a Yang jsou. Tam vlastně máte takový ty dvě polokoule šišatý a v tom máte ty dvě dírky. Takže už to mám teďka hotový takhle. A já jsem to chtěl vlastně, celý jsem to zamýšlel udělat jako takový ozdobný prkínko, případně takový ten záznamníček, jak na prkínku potom visí ten notýsek a máte to někde v kuchyni a odtrháváte z toho notýsku ty záznamy. Tady to je prkínko, který byl nejdřív obdélný, takže já jsem si vlastně nejdřív udělal tady ten tvar, vlastně takový ten romantický tvar toho prkínka. Přichystal jsem si tady v místě, kde to má být, tak dírku budu mít a tadyhle vlastně to prkínko ještě zúžím, protože mě vzniklo strašně široký. No a tady vlastně chci zasadit do nějaký hloubky ten z jiného dřeva vlastně ten kroužek. A tadyhle vlastně tím výstružníkem, tou fréskou, chci odvrtat do určité hloubky, pak to musím vydlabat, no a pak vlastně do toho vsadím to tmavší dřevo a mělo by to působit tak jako taková intarzie. No. Interdy v uvozovkách. Tady jsem si musel zkrátit ten vrták, abych vlastně to neprovrtal skrz to prkínko, to jsem nechtěl. A ten vrták vlastně je středový a ten nám vede tu frézku okolo, takže takovýmto způsobem jsem to musel udělat. Já jsem dokonce vrták tady v tom případě nahradil jenom tyčkou, takže jsem si nejdřív udělal dírku tímto vrtákem a potom jsem už do toho vsadil pouze tu tyčku a postupoval jsem klasicky, jako se postupuje, abych neprovrtal tu šířku toho prkínka. No, takže takhle se to potom dělá, to jsme tam vlastně potom uvidíte, jakým způsobem jsem udělal vlastně to zahloubení pro to dřevíčko. Takže tady teďka si dělám do prostředka toho mého naplánovaného kroužku dírku vrtákem, abych do ní potom mohl vsadit tu tyčku vlastně v té frézce a ta je teďka už tady. A tady je ta fréska, takže já tam vlastně přesně nasměruju tu tyčku do té dírky a potom budu opatrně s tou fréskou se posouvat dolů, až takhle potom vytvořím vlastně takovýto výřez kruhový. No a zbyl mi tam ten prostředek a ten prostředek já musím potom nějakým dlátkem nebo něčím odsekat, abych tam mohl vložit tady to dřevíčko kulaté, které vlastně... Nechci, aby bylo vyloženě na povrchu. Takže nějakým způsobem jsem se teďka pokusil odštípat vlastně dlátkem ten vnitřek, aby mi tam vzniklo to zahloubení. No a teďka do něj vlastně vložím to dřevíčko. Samozřejmě, nebo ten puk vlastně takový. Ještě jsem to tadyhle srazil, ty hrany, aby to bylo takový jako... víc kulatý, protože jsem samozřejmě ten kroužek dělal jenom podle oka. Tadyhle, protože právě, jak říkám, jsem ho dělal podle oka, tak mi tam vyšlo, že ten vnitřek
není úplně vyplněn tím tmavým dřevěným kolečkem, takže jsem ještě takhle z břízy udělal takový prstýnek okolo, kterým jsem vlastně zakryl nebo zakreju ty nepřesnosti a tady takový ty opišky, takže tady mám ten kroužek. Z toho potom vystříhnu vlastně, že zbyde takový prstýnek, je to vlastně klasická bříza, očištěná, je to pouze jedna ta slabá vrstva hezká. No a teďka tam nanesu vlastně tu kružnici a vystříhnu ji, no a až vložím to, ten puk tmavej do toho prkínka, tak kolem něj přilepím ten kroužek z té břízy, takhle, jak to teďka vidíte, a ten vlastně ten kroužek mi zakryl ty takový ty úplný nedokonalosti toho výřezu. No a teďka vlastně zúžím to prkínko, jak jsem říkal, mám to tam nakreslený po stranách, aby dostalo takovej přirozený tvar, a nahoře vyvrtám tu díru, za kterou to bude pověšený. Vlastně tak, to už máme teď hotový. A takhle vlastně vypadá to prkínko celý. Já teďka nemám ten notýsek, aby vám ukázal. Ten vlastně pod tím kroužkem je na to prkínko nalepen notýsek odtrhávací s kroužkovou vazbou. No a může tam být ještě případně na provázku tuška, která slouží k zapisování a později ten kroužkový blok vlastně k odtrhávání těch záznamů. No a myslím si, že jako taková selská kuchyně, i když ten Ying a Yang se nepatří úplně do selské kuchyně, já jsem ho tam vložil, protože to bylo pro někoho, kdo má rád tady tyhle ty motivy. A samozřejmě Ying a Yang má dvě barvy, má tmavou a světlou barvu těch dvou půl šišáků, takže teď je to tady vidět. Vlastně jeden kroužek je, jeden ten, ta dírka je tmavá, jedna je světlá a jedna ta kapka je tmavá, jedna světlá. To barvené kávou, aby to všechno bylo v přírodním duchu. Takže takhle vypadá to připravené prkínko na nalepení toho notýsku. Já se s váma loučím a při příští výrobě zase naschle.